Já nejsem žádný pejsek, ty kočko jedna. Jsi. A co, já nejsem náhodou prasátko? Ne. Já jsem opravdu pes? Jo. A já si celý život myslím, že jsem prasátko. Fialové. A teďka jsem nějaký vykvočený pes. A hele, co umím. Ukaž. Stát na hlavě. Stát na hlavě. To já umím taky, stát na hlavě. A stát takhle. Já mám moc tenké nožičky, proto jsem si myslel, že jsem prasátko a ne žádný pes vykvočený. A hele, já umím šňůru. Nebo roště. Já mám taky šňůru, ale na hlavě. Myslím takhle. To já neumím. Možná au, to bolí, hrozně to bolí. A poslouchej, kočko, kdo je tady tohle? Kdo to je? Nemáme se jí bát trošku? Já nevím. Ahoj, jak se jmenuješ? Ještě nemám jméno. Tak my tě pojmenujeme s kočkou. Tak jo? Tak kočko, jaké jí dáme jméno? Já jsem prasopes, ty jsi kočka. A to bude kdo? Dáme jí třeba jméno Irbub. Ne. Tak jaké jméno dostane? Ukaž mi ji trošku sem do kamery. No teda. Jaké máš ruce krásné. A jaké máš krásné vlasy. No. Ukaž vlasy. Jo, to jsou ale vlasy. Tak jaké jí dáme jméno? Vlasadice? Elza třeba. Ty jsi princezna Elza. Podívej, jak jsi krásná, jako princezna Elza. Tak ahoj Elzo, budeš si s náma hrát? Já budu si s váma hrát. A na co? Na cukrkává limonáda či rumbu. Jo, hurá, hurá. Já počítám. Já říkám.